Ahoj lidi, tady Kubas a dneska tady máme video, jak si stáhnout portable verzi Sims Simulator. Já si myslím, že můžeme jít na to a nebudeme se nějak zdržovat, prostě jdeme na to. Točím o Vánocích, ježíš, tady mám ještě jedno obesko, 24.12.2048 a my teda jdeme na stahování ty portable verze, co jsem vám slíbil. Takže jdeme na to. Sim Simulator dáte, takže jak už jsme si říkali, Sim Simulator je autobusová, trolejbusová hra a vy si dáte sim.cz. To je autobusová, trolejbusová, tramvajová. Kdo se to nepamatuje, tak se může podívat na předchozí videa, kde to máme napsané všechno, hezky povysílaný a tak dále. Takže mám v plánu si stáhnout Streamlabs, což je služba, která tady se dá streamovat přímo na YouTube, takže budu streamovat, takže se můžete těšit, takže budou streamy a my teda jdeme už k té věci, takže jsme na stránce sim.cz a když si chceme stáhnout portable verzi, dáme si položku ke stažení. A zde tady vidíte portable verze bez nutnosti instalace, stáhnout portable verzi 1.7.100 zip. No tak, vy si kliknete tady, jak je to prostě zvýrazně bílé, tak kliknete na stáhnout portable verzi 1.7.100 a vyskočí vám na stránce vtransfer.com, vyskočí vám to takhle tady a vy stačí pouze dát download a začne se vám stahovat portable verze. Já mám nový počítač s výkonnou grafikou, mám to taky s 1 terabajtem, takže je to prostě dobrý a teda až sám to stáhne, tak se vrátíme k věci, takže zatím stříhám. Tak jo, milí lidi, dostahoval si nám Sim Simulator Portable a když půjdete do průzkumníku souboru stažené soubory a kliknete na Sim Simulator Portable verzi, dáte extrahovat vše a doporučuji si to extrahovat na plochu, takže kliknete plocha a dáte extrahovat. Tak, kolik má? Tak, zjištěno. Tak, jo. Sám to kopíruje. Tak já se zase k vám vrátím, ano. Jsem zpět, Kubas je zpět a po extrahování se vám to takhle hezky otevře. A vy, co už můžete udělat, je, že spustíte Sim Simulator. A tady to celý se stát nemělo, a to nevadí. Přihlásíte se účtem, který jste si tenkrát vytvořili. Tak. No, tak. Nevšímejte si toho, Lenovo doporučuje antivirový. Nechci. Jak se chci přihlásit. Jo. Tak, když musíte si dát, vy, co musíte udělat je, že si dáte nastavení a dáte si ovládání a dáte si klávesnice jednoduché. To musíte dát. Ne, prostě bez debat musíte dát klávesnice jednoduché. Dejte si dneska ukážeme si nějaké rozjetí v simulátor. A jsou třeba spolklenky. Tak, tohle. To je prostě jedno, co si dáte. Prostě něco si dejte. Ty kráso, to bylo mega rychlý. Tak.
zaznělo. Pokud se ti video líbilo, zanech tu like a zatím čau a veselé Vánoce.